230. Thank you.
je tam nějaká ta záplata a jo, uvidíme tedy i v druhém tréninku, měli jsme trochu obavy, na to
těmito barvách, s těmito sponzory získal 3 tituly mistra Evropy. V roce 1980 to bylo naposledy. Číslo 236, přijel z Lázní Bohdaneč, startuje za tým Schenkin Motorsport. První ročník obnoveného závodu do vrchu na trati Ecce Homo. Tenkrát ještě na tratí. Takže se dá říct, že má takhle malé jubileum. No a ačkoliv je to český jezdec, tak přijíždí na závody ze Švýcarska. Uh-huh.
startující pod pseudonymem Giatuan. Předvádí nám Porsche 911. Závodního speciálu vrbou Francouzkovi. Za sebou výkon, to by měla být za něk sekirka. Za to přistá, aby přišla o to. Ovšem k tomu, aby se Martin přiblížil časově na úroveň toho bratra, musí ještě poměrně hodně. Tentokrát za volantem Tomáš Neruda, za to číslo 537.